není pochyb. Ale málo kdo si dokáže představit, jak rychlý tento vývoj byl. Pro ty z vás, které to zajímá, připravila zpráva Krkonošského národního parku ve Vrchlabí výstavu Proměny krajiny. Správci parku ve snaze zachytit změny na lesních porostech nechali v letech 1987 až 2007 nafotografovat panoramatické snímky Krkonoš. Snímání jednotlivých lokalit se opakovalo zhruba po 5 letech a dnes můžete vidět srovnávací fotografie, které jednoznačně dokazují, jak se krajina mění. Součástí výstavy jsou také fotografie škod způsobené vichřicemi na Krkonoších. Vystaveny jsou i lesnické mapy porostů z let 1852 a revírní mapa Vrchlabského panství z roku 1878. Výstavu Proměny krajiny můžete navštívit ve Vrchlabí až do 16. května.